Dobré ráno. Dobrý den. Angie. Vstáváme. Takže holky asi nevstanou teď. Angie už nám vstala. Ale Charlie stále ne, takže se budeme zbudit znovu. Charlie, vstávej. Morning rice shine. It's a beautiful day. Cože? Dělej, pojď vstávat. Jak se cítíš? Koho tady máme? Dobrý den, Aninko. Vyhříváte se na topení? Tak Šárníka se čistí rovnátka. Šárník. Jsi ale šikovná. A už spodní máš už očištění? Aha. Ty jako dobře. No a já se jdu namalovat, abych potom mohla být připravena na natáčení, až se vrátíme. Tada! Umylý obličej a teďka krém pod make-up. Máme. Šarlinka se teprve ještě oblíká do normálního oblečení s pyžama. A já jdu zbudit Tomáše. A jsem chtěla dělat takový ten estetický. Ten, jak si sundám tu gumičku, tak nevadí, nebude to estetický. Zlato. Dobré ráno, bobečku. Dobré ráno. Stavinky. Aha. A docela rychle, protože jsem to podělala docela pozdě. A kdo? Jsem se malovala. Máme krásné ráno, sluníčkové. Jo, to vím. No. Jsi předtím zapomněla zavřít dveře, takže mi tady krásně svítilo. Aha, no. Je dobrý. Já vím. Tak, Šárlí, co máš v sobotu? Takže závody a tady mám kostým. Charlie si to všechno takhle připravila do... Kostým, ano. Rekvizity a takový ty předělky a tak. Musíš už to mít dneska na trénink, že jo? Ano. Ano. Dneska bude se... 5.5 trénink. To chceš. Ten lensten se mi nevešel do žádného pytlíčku. Je, tak... ten je krásný. Jo. Takže ten potřebuju asi si nějak složit. Tak já ti přinesu pytlíček na něj. Nebo tamhle ten pytlíček. No, že ten taky je malej, musím taky zkusit. Ale i to do toho složíme, ukáž. Já to dáme i normálně. A jo, on má takovou velkou tu sukni. No. Takže už máme i čtvrtý kostým. Dobré ráno. Co máš za hezký tričko? Mickey Mouse. Mickey Mouse. Tak Angie už má všechno hotový a kouká si na film. Na co koukáš? Že přišla pomazínkovat. Veď, bibínko. Tady je druhá. Co tady děláš? Za 2 minuty odjíždíme, víš to? Myslím, že nevíš. Ježiš, ano, samozřejmě. Ty Charlie, ježišmarja. Co vám chci ukázat, co je zajímavé, když holky chodí do školy, tak oni chodí v uniformách, což se jen tak nevidí. Charlie, ukáž, jakou máte uniformu do školy. Čekaj. Aha, spadlo mi to. Ale to není jediná, to je jedna z nich. Jedna z nich, mají jich víc. Což je hrozně cool, když jsem poprvé viděl, že se to tady vůbec dělá, tak jsem docela koukal. Takže chodí takhle jako frajeři. No, Tak jedem, nestíháme. Jedem! Máme takhle krásně nasníženo tady. A ukážu vám enžinky projec, kterým se včera dělala asi do kdy? Do noci. Tady jsou totálně zmrzlý dveře, jakože to fakt nejde otevřít. Já jsem silák, takže jsem to otevřela. Ježiš, ať to nerozbiješ. Ale je to. Je. Yeah. Další můj mobil. Dobrý. Tady se teď děje strašně moc. Jak to křiví. Ježišmarja, holka, já jsem to úplně... Já teď dobrý. Ach jo. Tady máme prostě takhle tlustý led na skle, chápeš to? Koukejte, ten led prostě není jako takhle, ale on je takhle... Celý jako... Házíš to do auta. Bonds! Zombie! Bonds!
proč už videa, který natočil, jak jsem tam rozmlátila tu lampu. To jsem rozmlátila já. Cože? Myslíš, že to projedu? Jo, projedu. Tak máme štěstí, že zrovna když natáčíme takhle cestu do školy, že to byla takto extrémní výprava. Takže jsme rádi, že jste u toho. Ano. A vyrážíme do školy. Jste ready? Těšíte se? Velice, strašně. Ne. A ro a a. Roma, roma, ma, gaga, ulala. Co budeš dneska dělat, tam pověz. Dneska po škole půjdu na 4,5hodinový trénink, ne 5,5. A pak půjdu domů a tam půjdu spát a pak půjdu zase do školy a půjdu stávat v 6, protože máme půl sedmý jenom. Máme, ty máš, ne já. Já musím stávat kvůli tobě. Enrichment je taková jakože věc, že se tam dobrovolně připravuješ ve škole na přijímačky, aby jsem se dostala na gimbal. A já tam chodím. To je super. Protože píšeš letos přijímačky, že jo? Ano. Za chvíli dokonce. Tady je úplně bílo, sice to podle mě není sníh, je to spíš zmrzlý, ale vypadá to mega hezky. Tak holky, nashledanou. Mějte se krásně. Ano. Pa, pa. Strašně zatíšen do školy. Jupi. Je začala za 2 minuty škola, abych možná mohla jít. No tak jo, tak si to užijte. To bude nejlepší den mýho světa. Že zůstat tady, Danke. Jsou ve škole. Je to tak. A teď nastává ta chvíle, kdy... My se vracíme vždycky od holek ze školy přes celou zacpanou Prahu, protože teďka už všichni někam jedou, že jo? Takže my jezdíme občas do školy třeba 20 minut a zpátky jsem jel jednou třeba hodinu něco, takže jo. Pecka. Každopádně my tenhle ten čas vždycky v autě využíváme, snažíme se ho využít dobře, takže včera třeba, když jsme jeli z hor dlouho, tak jsme brainstormingovali na naše videa, co budeme natáčet, naše nápady a tak dále. A právě jsme pro vás vymysleli tenhle ten koncept toho, že budeme natáčet 21 dní vlogísky, takže budete mít prostě daily vlogy každý den po dobu 21 dní. Jo, takže se na to těšíme. Takže se na to mega těšíme a teďka jdeme brainstormingovat TikToky, protože musíme dneska natočit TikToky, protože jsme si dali další goal, že budeme vydávat 3 TikToky denně, což je dost. 3 nebo 2. 3 nebo 2. Takže teďka jdeme bombit nápady na TikToky. A my jsme se tak nemohli dočkat na to dnešní natáčení, že jsme oba dva chytli úplně stejný stav v noci, že jsme vůbec nemohli spát. Budili jsme se prostě každých jako hodinu a i my ze spaní prostě mi tam popisoval, ale jaký záběry má dát do videa. Já prostě spím a Amy na mě najednou. Hele, já bych tam dala tenhle záběr a tohle bych tam spíš asi nedávala. A má se to nepamatuje, nebo víš, že to říkala, ale neví co. Potom jsem šla na záchod, Tomáš přišel. Říká, taky nemůžeš spát, prostě to bylo třeba ve 4 ráno, ne? Jo. No, takže my se úplně mega těšíme na tohle a těšíme se na vaše ohlasy, co na to budete říkat a jestli se vám to bude líbit, protože nás to mega baví, takže tak. Tak dámy a pánové, máme tady snídaní šampionů, to znamená čistý plnotučný tvaroh, plný bílkovin, jo. Ten si takhle dáte do hlubokého talíře, takhle, a do toho si dáte kuličky hroznového vína, aby to bylo sladký, protože samo o sobě to není moc dobrý, takže jenom takhle vyklopíte tvaroh, názorně předvedu, takhle, a umejete víno a jenom ho tam takhle hodíte a máte nejlepší proteinovou snídani. Já to teda většinou jim před spaním, ale včera jsem si to zapomněl dát večer, takže to doháním teďka ráno, takže můžete asi kdykoliv. A to je víc dobrý. Zároveň zdraví. 10/10 Tomáš tu doporučuje. Tak, teďka jsme tady vymýšleli příběh na TikTok, že zlato? Ano. A všechno jsme si to nahráli takhle na diktafon, všechny ty příběhy. Takže tady máme scénka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Je to jeden příběh, ale do víc cílů, jakoby. Vy už víte, o co jde. Hodně máš čelenku. Už jste to asi viděli. Jmenuje se to, nebo nejspíš se to bude jmenovat Šprt a ta oblíbená. Takže je hustý, že vy už jste to viděli a my vlastně nevíme vůbec, jestli to bude fungovat, jestli to bude dobrý, nevíme nic, takže... To bude, jak to bude dobrý. Natočený, vůbec nevíme nic. Tak nám napište do komentářů, jak se vám ta série líbí. Takže jsme to teďka vymysleli a jdeme to natočit všechno. Teďka Tomáš vymyslel, co bude mít ten šprt na sobě. To je úplně taky to podtrhne můj charakter, si myslím. A potom vedlejší postavy, kamarády těch hlavních postav, tak budou mít holka, co budu hrát já, jako by Evinin kamarádku, bude mít moje růžový holistr. A kámoš jakoby mě jako toho šprta, tak bude mít tohle modrý. Takže tady máme to připravený, tady máme všechen equipment, tady nám spí Agina. Dobrý den. První a jsme připraveni natáčet. První díl, here we go. Let's go. Tak jak si můžete všimnout, už probíhá natáčení prvního dílu. První díl.
díl je dotočen. Teď jsme teda museli změnit celou paruku, takže jsme to celý přetáčeli jednu jakoby scénu, kde jsem hrál já s tou parukou, protože měla jsem měl blondětou, ale ta se nechytala na ty pozadí, takže... Takže jsme to celý dělali znova. My tady máme akorát svačinko pauzu, už je totiž jedna odpoledne. Takže máme trošku hlad, ale jsme teprve u pátýho dílu, takže to musíme dodělat. Jo. A pak až oběd. Oběd si pak musíme zasloužit za to, že bude všechno hotový. Tak, máme to dotočený a jdeme vydat první díl. Jsou úplně nervózní z toho. Takže dámy a pánové, tady před váma to uploadneme, jo? Další, už je celý popisek a... A je to venku. Tak snad se vám to bude líbit. Vždycky, když takhle vycházím z pokoje, tak tady mám takhle rovnou nástěnku celou všech snů. Mega tohoto doporučuju, protože to je mega důležitý koukat na to, co chcete v životě dokázat, protože si to pak přitáhnete hlavou, takže si všichni udělejte nástěnku snu a posílejte nám to na Instagram. A protože to máme dotočený, tak si jdeme dát oběd. A náš oblíbený Pago Juicík z Rakouska. Ano, úplně totálně zbožňujeme Pago Juicy, ale oni je tady nemají, takže jsme si nakoupili v Rakousku víc jahodové Pago Juicy. Tomáš si jde dát tady k obědu, co? Tady kuře od nejlepší Amy Segry od Káky. Rejží. Ano, včera ukuchtila, takže to tady jdeme spapat. Takže tak, a tady já si dávám od mojí druhý úžasný ségry těstoviny s mletým masem od Díji. Takže prostě nejlepší kuchařky. Děkujeme, holky! Tak, kdo už nám to přijel ze školy, dobrý den a rovnou do postele lenošit. Dobrý den. Ty lenochu, dobrý den. Na co se koukáš? To je nějaký nový film Matky, já nevím, co to vůbec je, ale vypadá to zajímavě, jsou tam dobrý herci, tak uvidíme. Tak užívej. Děkuji. Papa. Tak, co děláme za to? My tady akorát, přátelé, děláme reakci, že máme tady postavené zase takovéto studio. A tady si vždycky pustíme to video, na který reagujeme. Tady máme kameru. Tady máme poznámky k tomu videu, protože dneska potřebujeme nějaký jako informace k tomu. A tady se na to jdeme pustit. Tahle ta vodní plocha je velká jako fotbalový hřiště, takže je dost velká. Dokonce větší než fotbalový hřiště. Dokonce větší. Tak ale řekni, jak se ti to líbí, jak je to totálně barevný. Ať tam řekni, jak se ti to líbí. Mega se mi líbí, jak je to totálně. Tak my akorát jedeme pro Šárný. Dnes jsme toho hodně stihli a ještě nás čeká docela práce, až se vrátíme zpátky, protože zítra nějak dřív věc odpoledne už by měla vycházet ta reakce, co jste koukali, že jsme natáčeli před chvílí a nemáme se stříháno nic. A to je nejdelší video, který vždycky jakoby nejdýl stříháme, protože zabere nejvíc práce, takže jo. Pecka, takže to začneme dělat, až se vrátíme a zítra dopoledne to budeme dodělávat. Jo, ale dneska jsme udělali toho mega hodně, natočili jsme pro vás tady vlogísek, natočili jsme 9 příběhů o Šprtovi a tý oblíbený a natočili jsme v další 3 TikToky, asi ne? A reakci jsme natočili, kterou musíme ještě teďka se stříhat. Takže bych to brala jako produktivní den. Tak koho tady máme? Dobrý den. Jaký byl trénink první? Dobrý. Dobrý. Jak dobrý? Těžký. Umrtvující. Těžký. Těžce dobrý. A bavilo tě to? Jo. A máte natrénováno na sobotní závody? Jo. Ještě máme zítra trénink. Tak to by bylo z dnešního daily vlogisku prvního vše. Děkujeme, že jste koukali. Ano, děkujeme, že jste došli až sem. Doufám, že se vám to líbilo a vidíme se zítra u dalšího. Přesně tak, těšíme se na vás. Čau, dobrou. Dobrou. A jdu stříhat.